Ochránci přírody uvádí Fantazie aneb nekonečný příběh Návrat gorily 2. Jednou gorila utíkala splašeně před nicotou. A i hned, jak se to dozvěděla královna, šla si sednout a zavolat Atreje. Tak. Gorila se ztratila. Něco to jí asi drží v zajetí. Vem se svého falka a jdi ji zachránit. Mezitím Atrej šel vyspovodit ze stáje z falka. Oba dva prošli úspěšně bránou. A najednou uviděli gorilu, jak běhá před nicotou. Já tě zachráním. Používám sílu svého spindru. A všichni lehli. Zachránili jsme Fantazii. Děkujeme.